Ahoj, jmenuji se Jirka a v Brně s firmou Umiem pracujeme na zdokonalování, zkrášlení aut. Naší filozofií je dělat auta krásnější a vonavější a hlavně navracíme vztahy právě mezi automobilem a tím majitelem. Od roku 2011 v tomhle oboru vytváříme mnoho zajímavých a krásných příběhů, nebo jsme součástí těchto příběhů. A díky tomu jsem si uvědomil věci, které vám chci teď povědět. Jedná se to jakoby informace o tom, co je důležité při výběru partnera pro váš zájem o renovaci laku. Sestavil jsem 5 bodů, na které se společně podíváme. Za prvý je to vybavení. Vybavení je nesmírně důležitý, ale není nejdůležitější. Mezi vybavení můžeme počítat základní věci, jako jsou stroje, jakými stroji leští, pasty a kotouče. A za třetí je to osvětlení. Tyto 3 faktory potom míchají výsledek toho samotného leštění. Pozor, neznamená to, že má-li to nejlepší, nebo nejlepší, to je irrelevantní, protože nejlepší každý vnímá něco jiného nejlepší. Ale pokud má dobré vybavení, ještě to neznamená, že to je člověk, který odvede, nebo že to je firma, která odvede to, co vy si představujete, že on odvede výsledek té práce. Druhý ekvivalent jsou prostory. Prostory je velmi dobré srovnání, je opět zase gastronomie. Já nevím proč, možná to je proto, protože rád jím. Ale primárně se na to můžeme podívat. Pokud se chcete opravdu velmi dobře najíst, málo kdy najdete takovou gastronomii přímo v nějaké garáži, řadových garážích. Může být. Je to určitý druh panku a pak je to pro určitou sortu lidí a pro určitou kulturu lidí, kteří to milují a budou to milovat. To není nic špatného. Ale pokud hledáte partnera, od kterého očekáváte kvalitní výsledek, a máte auto, který má určitou hodnotu, je velmi důležitý ten prostor, protože prostor stvárňuje myšlení toho samotného podnikatele, toho provozovatele té služby. Třetí věc jsou reference a zkušenosti. Samozřejmě učený z nebe nespadl. Neznamená to, že kluk z garáže nemůže odvádět stejně kvalitní práci jako velká firma, ba naopak. Někdy to může být i kvalitnější výsledek práce než větší společnost. Ale přesto reference a zkušenosti, pokud máte vůz hodnotnější, je něco, co by vám mělo ukázat vystupování firmy za svůj vlastní život. To znamená reference, ať už je to Facebook, Google, reference, které se dají získat dneska určitými druhy kanálů, jako jsou Instagram, LinkedIn a další prostory, kde ten člověk může, nebo YouTube, kde ten člověk může právě prezentovat nejenom svoje výsledky, ale nějakou filozofii, know-how, v komunikaci s těmi klienty a tak dále. A najednou vy máte celkový obraz. To znamená, než se půjdete pustit a předáte svůj vysněný vůz do dílny za konkrétní renovací laku nebo do nějaké garáže, tak je fajn tady tohle si obejít. V České republice existuje opravdu, řekl bych sem teď už stovky možná různých garážmistrů, ale možná 10% jsou fakt kluci, kteří jsou úžasní kluci a jsou šikovní a když bychom se potkali, tak jsou to, tak spolu sdílíme to nadšení a tu etiku v tom našem oboru. Ale pokud opravdu hledáte, volíte, dívejte se na reference, zkušenosti, protože jeden z malých důvodů, jakmile vezmeme ten lak, vezmeme to leštění, je tam tolik rizik, který je s tím spojených. Na tak tenké hraně se pohybujete, že když potom dám příklad, je to i o té komunikaci. Je to o té komunikaci, kolik toho laku se má vzít, určitý procento, jestli brát víc, dělat to jakože dokonalý, nebo méně, nebo kolikrát se k nám dostávají zakázky, které jsou už nějakým způsobem vyleštěny. Ale když se podíváte pod bonzáckým světlem, bonzácký je ostrý bodový světlo, tak zjistíme, že to není dotažený do těch konců, do těch prostor.
A to potom u těch lukrativních zakázek, u těch exkluzivních aut, je prostě špatně. Jako čtvrtý bod je odpovědnost. Odpovědnost za dosažený výsledek. Jakou vám dají záruku? Dají vám nějakou záruku? Je tam nějaká garance? Je tam možnost vrátit se a řešit nějakou situaci? Mají to v rozpočtu tohle? Odpovědnost, záruka je ve finále a i nastavení ceny. A pokud se jedná u vás o dražší zakázku, postupně přecházíme do bodu číslo 5, a to jsou rizika. Jakým způsobem má krytý rizika? Rizika jako odpovědnost za práci, to je pojištění třeba odpovědnosti. Pak je to pojištění podnikatelských rizik. Do jaké výše má sestavené pojištění? Do jaké výše má krytou provozovnu? Kolik tam má kamer? Jsou ty kamery napojené někam? Je tam zabezpečovačka? Pokud vezmu, že se ve vaší garáži pohybuje auto v hodnotě x milionů korun a vy hledáte cestu, jakým způsobem najít partnera, tak samozřejmě už prioritou není cena. Prioritou není to, že se nachází v místě bydliště, ale najednou hledáte partnera podle úplně jiných referencí. A nejsou to jenom reference, které jsou poskládané na sociálních sítích za účelem, já nevím, umytí auta. Protože detailové služby a mytí aut a práce na takových věcech a takových věcech jsou opravdu diametrálně odlišné. Ale já doufám, že jsem představil všech 5 bodů opravdu fakticky a že to pro vás má nějaký smysl, má to nějakou hodnotu. Nepředpokládám, že toto je prodejní video, nepředpokládám, že prodáváme sami sebe. Není to skrytá reklama, ani skrytá reklama na Audi, ale je to čistě povídání a představení našich zkušeností našich klientů. I to je důvod, proč třeba naši klienti k nám jezdí z celé republiky a průměrná vzdálenost, když se podívám na keramickou ochranu, kterou provádíme asi teďka 5. rokem, 6., tak je to někde kolem 140 km od Brna. To znamená, máme tady 600 km od Brna, máme tady Brňáky, máme tady Ostraváky, Plzeňáky, Pražáky, Bratislaváky, tím vás zdravím. A to možná potom všechno svědčí o tom, že opravdu není důležitý kompromis podle ceny, ale kompromis hodnoty právě těchto 5 faktorů pro výběr partnera, pro tento zájem o službu. A to je asi všechno, co jsem vám chtěl předat. Já si myslím, že jsem předal vše, tím pádem já se s váma rozloučím. Doufám, že vám tohle video pomohlo při volbě partnera nebo při volbě někoho, kdo se vám má postarat o vaši lásku čtyřkolovou. Mějte se báječně, mějte se krásně, užívejte krásných dnů, užívejte i těch škaredých a kdybychom se náhodou potkali, tak se na to moc těším. Mějte se krásně, ahoj a nashledanou.